Takže čau lidi, já jsem vás nového videa, je to první video ze hry. Tím pádem jméno je to prostě Modern OPS. Jak vidíte, tady pravo uprostřed tak trochu. Dneska si dáme rychlý 4 hry, jestli stihnu, tak 4. Takže asi vezmeme tuhle. Jak vypneme si ji. Tak to máme. Že můžeme jít na to. Team Deathmatch. Takže jdeme na to, už nám ho to našlo soupeře. Tahle krásná špatná mapa. Dobře, jdeme na to. Kde jste dostali za vás? Já to trošku štumím, do. Dávat si pacháka. No, na tohle si dávat bacha. Tak budeme hodit kalba. Nedívte se, co se to dá. Hodit kalba. Pojďme. Boom. Ne. Jdeme rychle k ním, takhle, tam přestoupíme. Pojďte takhle. Pojďte, děláme se tam něco záleží. Takže vidíte, tohle je fakt modern OPS. Jsme ready už na ně. Dobrý. Kryju. Musíte rychle střílet. Rychlej proces. Nedělejte tady, máte. No. Jsme zemřeli. Kolik máme killů? Jsme s 2 killama. Doufám, že se aspoň dneska přidáme na první příčku, aspoň jednou. Komu se takhle video líbí, nezapomeňte hodit like, follow, odběr, subscribe, prostě něco hezkého, kde se šlete. Musíme to poběhnout. A tady se tady jdeme tak. A postupujeme. Postupujeme. A vždycky jasně nevidíme na to. Tady se vím, bude se tak pojďte. Musím si tuhle zbraň. Dobrý. Šup. Ne, nechce. Dobrý. No, takže zatím jsme... Třetí jsme byli, dobrý. Ještě na tu chvilku spawnem. Tak, vyhráli jsme o
docela dost bodů. Tak, skončili jsme na 4. postu ze 249 skórem, 7 kily, 9 asistenci a 3krát jsme zemřeli, což je super. Jsme zemřeli tak málokrát. Ty vogos. Nejlepší je, jich má 7, jak já, no. Doufám, že se dneska zatočím teda. Jo, byl. Já se vezmu teda místo týhle jinou zbraň, tebe. Ekvipnu. Takové lidi. Instagram Loading Pizza Boy, pojďte se ani pojďte na něj naházet trošku followíky. Tohle jsem chtěl 9500 za to nemám. Upgrade mám, já se takový ten nechcák. In bank. Jdeme na to. Dáme zase Team Deathmatch. Já hraju nejlíp hry, nejlepší teammatey, tak už na to našlo soupeře. Koho tyhle videa takhle baví, ne, zase tahle mapa. Koho tyhle videa takhle baví, tak nezapomeňte dát like. Ať vidím, že vás to fakt baví a ať můžu natáčet další a další videa, protože mě to taky baví, protože to dělám pro vás lidi. Tak ty jsi. Tak polačen, už teda něco tohle sakra. Jsem se lekl lidi, nevím jak vy, ale já jo. Do prči, já jsem teďka zabil k ním. To jsem asi dělat neměl, to jsem asi dělat neměl. Musím schovat a šup, teď tam na něj. Ty vogodí, kamo. Nebo to, co nejdál. Rychle to přeběhneme na druhou stranu. Běž, lehnochu, běž. Běž, ty lehnochu, lína. Ty to je úplně. To prčit jsem se těl lehko blížil. Odra. Kamaráde. Staré lidi. To jsem jim to nezabanil. Kukuk. Zajímavý. Nevím, kolikátý jsme, ale nesmí se tam a máme dost. Tak se podíváme. Jsme druhý, počkám kill. Jdeme k ním. 2 killy, pojď. To dáme. Spavne se někdo tady? Tady už se jako lidi nespavnujou. Takže tady čeká. My tady jsme 2, čekáme. Jdo někde. Ale to doslova. Mají tady spawn. Nebo mají tam. Já vůbec nevím. Ne, tady jo mají. Tak kam chodíme? Myslím, že ho teda mají tady. Ačko, no, červený. Tady by ho mohli mít červený. Nevím, lidi. Jsem to úplně celý zmatený. Já doufám, že aspoň najednou narazím. Budu moci trošku zaskutovat. Zatím my jsme asi nic neobjevili. Hlídají to tady hezky. Na to, že jsou tu takový nubové. Se nechce vidět lidi. Že budou zlí všichni tady.
Ne. Tak kde jsou lidi?